Ahoj všichni, zdraví vás Jakub Zíba a v dnešním pořadu si řekneme, co vás v Rusku může překvapit, šokovat nebo prostě může být nezvykem. Tak pojďme na to. První věc, kterou bych viděl, jsou obrovské vzdálenosti. To je pro Čecha nebo Slováka zcela nemyslitelné. Já si pamatuji ještě v České republice, jak se mi zdála hrozně dlouhá cesta z Plzně do Prahy. Čo to máte kolik? Zhruba 100 km, asi hodina jízdy. A tehdy se mi to zdálo hrozně dlouhý. A v Rusku, aby jsme chápali rozměry, tak pouze Volgogradská oblast je větší než celá Česká republika. A zde pro lidi, tak ty, kdo žijí v nějaké vesnici nebo v nějakém městě, tak třeba 200-300 km od Volgogradu se mi to zdá blízko. Když jsem přijel, tak to pro mě byl nezvyk, i v rámci jednoho města, ty velké vzdálenosti. Ale už teďko, tak i pro mě těch 200, 300, 400 kilometrů, i pro mě je zcela blízko. Další věc je každodenní život. On není tady takový vypjatý a přísný jako v České republice. Nevím, jestli to pojmenovávám úplně správně, ale život je tu takový víc svobodnější. A to ale musíte asi žít nějakou dobu v Rusku, abyste viděli ten rozdíl, že v rámci cestovního ruchu, nevím, jestli se dá poznat. Ale když třeba řekneme o těch maršrutkách, tak v maršrutkách si lidi běžně po sobě předávají peníze řidiči, jo, nikdy se nic neztratí. Dokonce i v autobusu, když je dopravní zácpa, jo, lidi jdou z práce a autobus je plný, tak i dokonce platební karty se podávají po sobě lidi, také se to nestrácí, takže důvěra je opravdu vysoká. A teď mě napadá, ještě když jsem jednou jel, to už je ale díl, autobusem, to bylo v zimě, tak autobus se nemohl rozjet ze zastávky, protože byl led, klouzalo to, byl sníh a zastávka ještě v mírném kopci, tak tam někdo zavolal, chlapi, pojďte ven, budeme tlačit autobus. No tak jsme vyšli, zatlačili autobus a jeli jsme dál. Takže takhle to tady funguje. Dále vás může šokovat určitá neurčitost, a to především z časového hlediska. Čas, domluvený čas se může měnit ze dne na den. Nebo koná se nějaká akce náhle a je potřeba tam vyrazit. Takže já, když si domluvám třeba nějaké setkání s přáteli, tak buď to měním já, nebo to mění oni, protože z nenadání přichází nějaká práce. Nebo že kvůli velkým vzdálenostem můžete opozdat někam na nějaký místo. Takže tohle ta neurčitost, tohle ta náhlost, nahodilost vás také v Rusku může překvapit. Dále vás může překvapit ruská vesnice. A to především v tom smyslu, že na ruské vesnici můžou volně chodit na ulici hospodářská a domácí zvířata. Kozy, krávy, slepice a tak dále. To spíš bude asi překvapující pro mladé pokolení, nicméně i toto již dnes v České republice a zřejmě i na Slovensku neuvidíte. Co mě také překvapilo, bylo placení a převody peněz přes telefon, přes telefonní číslo. V Česku to bylo nedávno jako velká horká novinka, ale v Rusku toto funguje už po několik let. Takže to je velice jednoduché, berete si telefon, otevíráte si aplikaci vaší banky, zadáváte číslo člověka, který mu chcete poslat peníze, kliknete na odeslat, dáte někdy kód, jestli to je potřeba a peníze jsou převedeny. Jestli to je lepší nebo horší, nevím, to asi záleží na vkusu každého, nicméně je to jednodušší v tom smyslu, že nemusíte otevírat internet, složitě zacházet do internetového bankovnictví, zadávat číslo účtu, jo, hledat kód banky a tak dále. Takže je to určitě pohodlnější a rychlejší. Poslední věc, o které bych pohovořil, je, že cizince může překvapit to, že hromadu věcí si můžete vyřídit přes WhatsApp nebo Telegram. Nevím, třeba vyřídit si pojištění, koupit si zájezd, nebo i běžná komunikace s učiteli probíhá právě přes nějaké messengery. V českých školách, univerzitách, tak to všechno probíhalo pouze přes e-maily, takže i tady v tomto ohledu se projevuje ta větší svoboda, jo, ta nepřísnost, jestli se to tak dá říci. Přátelé, napište mi do komentářů, co v Rusku překvapilo vás, tedy ti, co byli v Rusku. Ten, kdo nebyl v Rusku, tak mi napište, co si o tomto všechno myslíte. Pokud se vám video líbilo, dejte jako vždy like, odběr a sdílejte. Také vás budu připojit se k mému telegramovému kanálu, odkaz najdete v popisu videa. Tam sdílím různé fotografie, ruskou muziku a další nějaké zajímavosti. V dalších videích se můžete těšit na návštěvu kina nebo divadla, další nákup v nějakém obchodě, Den vítězství, Mamajev kurgan,
nějaké video z vesnice, takže sledujte mě, doporučte kanál i svým známým, budu velice rád. Děkuji vám za zhlédnutí, moc mě těší, že se díváte, přeji vám hezký den a brzy opět na viděnou.